Nota. Šárka dojídá zbytky. Nic jiného na ní nezbylo. Tato dávka je pro ní otázka přežití nebo nepřežití. Jindy musí dojídat zbytky u popelnic. Dnes měla větší štěstí. Třeme se aspoň do toho ubrusu. Kam jinam? Nebo má mě do trička? Do čeho bychom se utřeli? Až se nebude máma koukat, tak se utřu do té deky v kočáru. Stejně je to divný to jídlo. Proč je to tak lepivý? Teď se jim to musí nalepit do té pusy. Toto mlíko je skoro lepší. No, už jsem si ty ruce po kouskách otřela do toho ubrusu aspoň. Zase jsem si trošku poutřela tu ruku.